Můžete si vymýšlet, může být sedmej, osmej, tamhle ze střechy, ze stolu a přibývá, nebo tamhle někomu z ramen, že jo, všelijak. Takže teď ještě šestej, poslední. Když se třeba kuň pase, co se stane? Když se kuň pase, tak se pase. A to se stane, že se pase. No ale vy můžete ho využít, když se pase, on se nepase teď. Jo, tak vlastně mu takhle vylezete na hlavu a on jak zvedne tu hlavu, tak vlastně vyšoupne vás nahoru, že jo? Vy jenom sklouznete k sedlu, sice trošku jinak. Víte jak? Obráceně. A co myslíte, je to průser? Je to pro kluky průser? Ucha. A víš, že máš asi pravdu? Jo. No už si to umím představit, máš pravdu. Takže to je lepší skočit hned do sedla, že? Ale ono se to může i stát, že když lezete na koně a dáte tam obrácenou nohu, co se stane? Když tam dám jinou nohu než levou a měl bych takhle nasedat, tak když tam dám pravou, tak co se stane? Skočí. Ano, zase jsem obráceně, ale toho se nebojte. Protože i obráceně se někdy dá jezdit, akorát nevíte, kam jedete, ale jezdit se dá, je to docela taková kozácko, jak to kozáci jezdili, že jo? Obráceně sedle, tak já zkusím zasunout tu jinou nohu teda a uvidíme. Takže vidíte, takhle si můžete hrát se svým koníkem, když je tam maximální důvěra, ať je to rošťák, jaký chce, tak vždycky musí vědět, kdo je jeho pán a co si k němu může a nesmí dovolit. Takže teď vám předvedu honácký bič. Kovbojové používali honácký biče jako prodlouženou ruku, když zaháněli dobytek, nebo když si potřebovali něco vyřídit s dobytkem. Jenomže, přátelé, vy jste tady viděli už ty aktivity s bičema poměrně dost, že? Takže vidíte, já jsem jenom ten kovboj, který si vyřizuje bičem úcty, anebo, že jo, žene ten dobytek nějaký. Takže všímejte si, že když práskám já, tak můj kuň to neřeší. Můžu i takhle zase na pódium, jo? Jo? A dokonce se můžu postavit i za tu jeho nebezpečnou zbraň, jako jsou zadní nohy. A věřte mi, že on kdyby chtěl, nebo byl to dobrý herec, tak udělá takovou tu scénu, jako že se lek a mohl by mě klidně načutnout, jo? Tak já vždycky jenom doufám, že zrovna na to nemyslí, jo? Takže a se ztratím a vidíte, že on to neřeší. Maty, vem mi koně. Marcinku, běž. Matinu. Vidíte, ještě mě hledá. Tak, a teď si budete plnit bobříka odvahy. Já vám chci jenom říct, že kdo mi to držel, už mi to držet nechce. Takže potřebu další. Další odvážné. A tady máme nějakýho bombor. Počkej, ne. Běžte. To tady byste jich... Jeden by držel a ostatní by jenom dostali. Takže, ukážeme tyhle dlouhý dech a potom dej mi něco kratšího.
Tak ty jsi takový bourák. Máš takový profi účes, jak mafia nějaký. Tak hele, my jsme spolu na ostrově, pojď. Bacha, je to kopřiva, jo.